Pět let před nyní slavným incidentem v Roosevelu se na nebi nad Los Angeles objevil mimořádný jev UFO. Je to jedna z prvních nevysvětlených záhad UFO naší moderní doby. Odehrála se ráno 25. února 1942. Armáda vypálila přes 1000 dělostřeleckých granátů na několik neznámých objektů. Vidělo je mnoho očitých svědků, otázka zní, co byly ty objekty zač? Armáda to ovšem důsledně bagatelizovala. Ministr námořnictva řekl veřejnosti, byly to jen válečné nervy, vůbec nic tam nebylo. V 70. letech 20. století vynesla žádost o svobodu informací memorandum náčelníka generálního štábu, generála George Marshalla, který o tom incidentu napsal prezidentovi. Armáda se o to zajímala. Tajné memorandum, které generál Marshall poslal prezidentovi, protiřečilo veřejnému prohlášení námořnictva, že v onu noc na nebi nad Los Angeles nic nebylo. Podle memoranda tam mohlo být až 15 neidentifikovaných letounů. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.